představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www touchgear.cz Ahoj, já jsem úplně hloupej ksero, který tady to video teďka natáčí už po druhý, protože jsem se neodmutenul v OBSku. Každopádně zdravím vás u dalšího hashtag NDRT a jak jsem už říkal v tom uh, videu, kde jsem reagoval na nebo kde jsem vám říkal svoje first feelings z včerejšího peče, tak... Uh, jsem taky říkal, že budu upřednostňovat uh, teďka následujících několik NDRTček, replay právě s novýma Italama, ať se ukážeme uh, nějaký gameplay. No a Sykes byl pohotový a už hnedka včera někdy odpoledne nám zaslal velmi, velmi pěknou bitvu s právě šestkovým Basontem, na kterou se právě teďka podíváme. Tady to Basonte je docela zajímavý tank, disponujete OK, pohyblivostí, velmi dobrým kamobonusem, uh, nízkým profilem a usnechnik už je do, do toho, do chodidla, pardon a e, 300 alfou. E, máte dělo 105 mm s 300 alfou. Ta 105 mm nejen, že má velkou alfu a jste schopni třeba pětkový TD, třeba to pětkový samovente smahnout na dvě rány, tak právě díky tomu velkému kalibru máte docela velký modul damage. Dobře se vám trekuje, dobře se vám dávají kritičáky, což uvidíte za chvilku i právě v tady týbě. E, Sykes se rozluje do pouště, jak v té bitvě je 9 basot, 4 v Sykesovo týmu a 5 v enemy týmu. No a Sykes tady využil úplně fakt krásný positioning Přes tady tu Dunu. on tady má ideální gun depresi, tím že je nízký, tak tady neukazuje ani moc svého profilu No a ty enemy tam mu tady jezdí jako ve na porážku Takže už netka tady má dvě rány Nabíjí hodně dlouho, nebo takhle Sykesovi to nabíjí 9-2 To znamená, že tam nemá 100% posádku Kdyby měl 100% posádku, tak by v tady té bitvě Myslím si, že by byl schopný udělat ještě víc. No a tady úc 1060 VKčínko za full. To samozřejmě potěší a zlepší bitvu. Takže Sykes tady už má na 4 rány 16 damage. No a teďka se musí rozjet dopředu, protože když se podíváme na minimapu, tak Sykesův v tým se strašně moc rozpadá. najíždí, najíždí sem a bude čekat na to enemy Semovente, teda pardon Basoto, bohužel ho bouncuje pravděpodobně někam do Gun mantletu, by se jsem viděl správně. No a tady druhý basoto. a teďka Sykes musí uh, tady mě ideálně každou ránu, krásný roll za 325. Uh, na té šestce ta alfa toho basota opravdu zabolí. Uh, hodně TDček má kolem 900 tisícovky, tady bohužel smolná rána. Smolná rána do toho nauhlovaného vrchního plátu, uh, což je bound pro hodně děl. TDčka mají kolem 6, uh, 900 tisícovky, metka 1100, a uh, jste schopný v podstatě jednou ranou dát třetinu až čtvrtinu HPček uh, velký většině šestek, což uh, je něco, co se nevidí úplně, úplně po každý. Časokrát ty šestkový TDčka mají třeba 200 alfu nebo 225, něco takového. těch 300 je opravdu spíš takový uh, vzácnější. No, každopádně, uh, Sykes tady začíná uh, protejkat, Strašně se mu rozpadl tým a to skore je aktuálně 2v3. A kdyby měl tu lepší posádku, tak by tam pravděpodobně trefil třeba o pár ran navíc. Tady krásná rána uh, s full doměřením do kopulky té sedmičkový Habichy. No a. Poslední VKP, který měl Sykes v týmu, umírá a tím pádem teďka je to 1v3 kolobanov situace. Tak uvidíme, jak a jestli si s ní Sykes vůbec poradí. Našel se tady velmi dobrou pozičku, aby ukazoval naprostý prostý minimum tanku, předmířil si nájezd a trekuje to enemy Basoto, který díky tomu netrefuje svoji ránu. Což bylo velmi důležité, protože Sykes je už na ránu od úplně všeho. Tak a teďka čeká, jestli mu tam vyjede znovu. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že jo, ale bohužel na něj neměl gun depresy. Chce si najít trošku agresivnější pozici, ale naštěstí mu tam vyjelo to druhý basoto, který bylo lakily na ránu. Takže z tuto tu kolobací situaci stahuje na 1v2. A teďka nepříjemná situace. Oba najednou. I ta habicha, i to basoto výjíždí Sykse. Sykes velmi dobře. Sykes velmi dobře aimí a fokusuje fokusuje tu habichu, protože prostě vyjel mu tam dřív a bude jednodušší uhrát TDčko TDčkem než TDčku, než obráceně prostě, rozumíme si. A teďka je to jenom o tom, jestli to enemy baso to promění nebo ne. A enemy baso to naštěstí bounce do mantletu a Sykes si tady secure svůj pátý kill Kolobanov nějakých 3200 damage s tím blindshotem, 3259. Krásná bitva, Myslím si, že ukázkový využití gameplay tady toho stroje, hrát na tu alfu, hrát na vzdálenost, využívat tu pohyblivost, rotovat po mapě a takovýhle gameplay přináší ovoce. Byl to trojkový Reaper, to znamená tři kily třema po sobě jdoucíma ránama. Pak tady byl válečník, Redly Walters, Mko, Kolobanov a samozřejmě velká ráže. 3259 damage, docela pěkný zárobek díky těm medailím a samozřejmě extrémně potahal svůj vlastní tým kdy nikdo z, toho enemy, nikdo z, toho, vlastního týmu se nedostal přes tisíc, tak skoro 3, 3 a 12. 19 base expů. Krásná bitva. Představa, kdyby tam měl posádku, mohla to být klidně rána až dvě navíc, ale to už se teďka nedozvíme. Já ještě v rychlosti tady ukážu vybavení na tom basotu, protože bohužel nemám, bohužel nemám to Sykesovo vybavení. On tam nevozil adrenalin, má tam místo adra druhou lékárnu. Já bych tam ten adrenalin asi vozil, já bych to vozil takhle, co se provicí týče, tak oběžrádla a velký benzín. A co se vybavení týče, tak nabiják, ať nabijím ještě rychle. Ať vidíte, že mě to nabíjí 8,37, to je Sykes tam pravděpodobně opravdu neměl posádku a trošku smolně mu to nabíjelo o sekundu díl, než když je ten tak v topu. Vylepšený pohon děla a vertikální stabík pro lepší gun handling. Ta přesnost není úplně špatná, ale ten čas doměření, vlastně než se dostanete na tu maximální přesnost, trvá to dlouho, takže proto. Uh, mám, mám tady moduly, plus, mám tady samozřejmě HP, opravy. Pokud dostanete nějaký nepříjemný, třeba double track a už nemáte opravy, couváte jenom 14 za hodinu. Uh, můžete se to stát, když právě pomalu zacouváváte zpoza nějakého rohu, rohu, tak ať uh, když dostanete nějaký kritičák, ať ho rychle opravíte. Samozřejmě Camp Seat, mám tady Engine Accelerator a mám tady High End Consumables pro delší trvání adrenalinu. Takže tak, uh, baso, to zajímavý tan uh, jo, <laughs> baso to zajímavý tančík. Uh, děkuji ještě jednou moc krát Sykesovi za zaslání tady toho replay. Kdybyste i vy někdo další měli nějaký povedený bitvy s těma ostatníma Italama, preferuju pětku, osmičku a devítku, se sedmičkou a desítkou jste mi poslali už docela hodně bitev, tak mi pošlete samozřejmě vaše výkony na náš komunitní Discord, Discord, server do uh, roomky replaye. No a já jenom doufám, že se vám tady to video, uh, videjko, tady ta bitva líbila, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte v popisu všechny potřebné odkazy na socials a taky na můj e-shop No a to bude pravděpodobně všechno z dnešního videjka. Děkuji, že jste koukali a vidíme se u něčeho dalšího. Zatím se mějte a ahoj.